Jedete autem, který neznáte, který je relativně velký, je relativně hodně výkonný a vy absolutně nevíte, co s ním máte dělat. Vy jste jenom opojenej tou rychlostí. 4 vteřiny jsem měl na to něco s tím udělat, nějak to vyřešit. Z toho 1 vteřina byla, kdy už jsem věděl, že už tím nic neudělám. Aby ta rekonstrukce nebyla kašírka, tak by se nám hodilo, kdyby ty herci, kteří se mají těch rolí chopit, mohli se vás na to doptat, jak to bylo, kde seděli, co vnímali a tak. Já jsem v tom autě seděl od 6 od rána a nehoda se stala o 9:30 večer. Kolik jste jelo vlastně v tu chvíli? Nějaký sav to 60. To je dost. Jo. Pod tím tlakem těch několika vteřin jsem zazmatkoval, zavřel oči, noha na brzdě, rána. Jako zemřel člověk? A není cesty zpět? Co s tím? Jako já jsem nevěděl, co s tou informací mám dělat. Ten moment toho střetu je 1/7 vteřiny, ale v tu chvíli ten čas jede strašně pomalu. Brzdná stopa v místě nehody byla tuším, že 60 metrů ve spisu. Vím, že mi proběhla myšlenka v hlavě, tak a teď už víš, jaký to je. Asi bych s tím nedokázal žít, že jsem zabil člověka a utekl jsem z místa nehody. Člověk si všechno může koupit, jenom ten čas si nemůže koupit.